Should old acquaintance be forgot and never brought to mind? Should old acquaintance be forgot? Krásný den, já vás všechny zdravím u novýho vlogu. Dneska je čtvrtek, je státní svátek. Takže nepředpokládám úplně, že by mě někdo naháněl a přišlo mi hodně e-mailů, tak jsem si říkala, že to ráno si uděláme opravdu takový hezký, klidný, skoro jako kdyby byla nějaká neděle. A mám v plánu jít dělat lívance s borůvkama. Já jsem je dělala pár dní zpátky, když jsem zrovna nevlogovala a říkala jsem si, že to určitě chci zpracovat jako recept, ale to nevím, jestli teďka do Vánoc by se mi povedlo. A tak si je dneska aspoň takhle udělám s váma a recept vám napíšu dolů do infoboxu. Těch surovin na to stačí opravdu malinko. Já to budu dělat z ovesné mouky, ale stejný lívance nebo na podobný princip dělám i z pohankový mouky a je to taky skvělý. A myslím si, že by to šlo i ze špaldový, jen si případně trošku upravte a pak ty tekutiny, aby to mělo takovou konsistenci, jakou uvidíte. Trošku kypřícího prášku, aby to vyskočilo. Dám tam i lněný semínko, to by třeba nemuselo být, ale já si vždycky říkám, že to bude trošku líp držet a zase do toho dostaneme něco dobrýho. Banán, ideálně takhle tečkovaný, ať je hezky sladký, já už to ničím dalším doslazovat nebudu. Špetku soli a nějaký rostlinný mlíko. Já dám sojový, protože máme rozdělený a je teda na lívance a na palačinky skvělý, ale třeba i ovesný. Je taky fajn. Krok číslo 1, oloupat a rozmačkat banán. Mám, chce pomoct. Tak mě pojď pomoct, víš co bude? Pamatuješ? Mňamka. Nalijeme tam. Mlíčko. Špetku soli. Když tam... Dáme tam trošku skořice. Ano. Si. Tak. Lžíci. Ano. Lžíci semínek. Tak mouku. Kolik tam máme? To už to je hezký těštíčko. Tak Míche, tady zatím napíšu, kolik jsme jí tam dali, jo. Máme... A kolik ta je? No, nemusíš to tárovat. Já to dám takhle, jako kdyby to byla zhruba lžíce. A už tady je docela těžko už. Jo, takže možná vezmeme metličku. Borůvky mám takhle zamražený z léta a minule jsem se trošku bála je tam nasypat, když prostě to je kypřící těsto, já tam nasypu tolik ledových borůvek, ale bylo to úplně v pohodě. Jediné, co jak jsou ty borůvky velký, tak to těsto bylo tlustý a chtělo to opravdu dělat spíš na nižší teplotu a delší dobu, aby nebyly ty okraje spálený a uvnitř syrový, takže to je jediný takový, na co bych si dala pozor. Asi tak jako já. Já si myslím, že jsi dneska vyspala, máš dobrou náladu, je? Takový čaje, čelí. Co bych ještě zvážila? I ovoce ještě. A... Tahle mandarinka. Bylo 50. Ty borůvky se v tom tak trošku roztečou a je to výborný, mně přijde, jak kdyby to už bylo s nějakou marmeládou. Jsem se to tady naservírovala s arašidovým máslem, mandlovým jogurtem a nějakým ovocičkem a ještě tady máme na přidání. I když je svátek, tak trošku pracovat dneska budem. Potřebuji, mě Rendě vyfotil s mýma vánočníma másličkama a já jim pak chci nafotit i nějaký produktovky. Už jsme tamhle sundali obrazy a na tu bílou zeď bychom chtěli zkusit natáhnout nějak světýlka, který jsme se tady roztáhli. Představuji si, že by to za mnou mohlo být takový jako rozmazaný, jenom ty světýlka jak svítí, ale uvidíme, jak to půjde. Já jsem si oblíkla svetr, který musím stáhnout topení, protože tady najednou takový teplo. A jdeme na to. Musím se přiznat, že ty fotky se světýlkama v mý hlavě vypadaly trošku líp. Ona je dneska teda i strašná tma, takže možná i proto to úplně nedopadlo tak, jak jsem si představovala, ale uvidíme, třeba to trošku upravím a bude to lepší. Vyfotili jsme to ještě spoustu dalšího, už jsou dvě a máme fakt hlad, takže se jdem pustit do oběda. A tady mám různou zeleninku, tempeh, arašidový máslo a rýžový nudle, udělám takový, my tomu říkáme kung pao, takže tohoto všechno hodím do pánvičky,
umíchám arašidovou omáčku se sojovkou a vodou, rozředím a nudle jenom uvařím a pak si to všechno na talíři smícháme. Nevím, jestli jste se nepozastavili nad těma gumovýma paprikama, z kterých jdu dělat to jídlo, ale jak jsem je trhala zelený, oni teďka postupně docházejí, tak málo který jsou už dobrý jen tak na konzumaci, ale takhle do jídla, když se to teplně upraví, tak to podle mě bude úplně v pohodě. Takhle to vypadá naservírovaný. Moc mám ráda, když na vrchu jsou třeba nasekaný arašidy anebo jarní cibulka, ale to jsme neměli. Tak jsme si tam dali aspoň trošku sezamu a chuťově je ta omáčka výborná. Spolka teda taky docela dost sojovky, ale to stojí za to. Vypadá to, jak kdyby bylo venku nevím kolik večer, přitom je teprve 3:30, dneska tam je opravdu šedivo. Tma, dokonce mi předpověď ukazuje na zítra sníh, tak to jsem zvědavá, jestli něco spadne. Já jsem se tady pustila do probírání fotek, hrála jsem s Nočou nějaký hry, teď si hraje s čelovkou, ale nesvít si do očí, opičko. Načasním chodí vždycky s čelovkou venčit večer s Renďou Meganku. Tak to jsem chtěla říct. To mám přečtený tady. Nelinka si dneska prohlíží už... Sleepen 2022. Už po několikátý si prohlíží dneska všechny fotoknížky. Myslím, že to za chvilku budeš znát na spaměť. Po pátý. Chystám tedy hlívu na salát a budeme k tomu mít toasty. Tak se tady chystá Nelinka, hlavně hodně kečupu, viď? Dnešní večeře teda takhle, to oranžový navrchu ještě takový dressing od Hellmann's, co mají v tubě. Já jsem to koupila někdy v létě, už to zkusíme a zdárně nám to v lednice prošlo, ale ještě tomu nic není, přece jen je to tamý olej, tak jsem to dala takhle na salát, ať to pomalu mizí. Vypadá to takhle a je to chuťově docela dobrý a mají ještě avokádovou, jakože majonézový dip, řekla bych, a ten nám možná chutná trošku víc. Stříhala jsem chvilku ještě nějaký recepty a teď si půjdu už s knížkou lehnout, tam jsem si, že dneska usnu brzo, jsem nějaká unavená. Dneska k snídaní jogurt, je tam spousta oříšků, kakaový boby a nějaký ovoce. Tady ještě čajík. Mám pro vás tip na nějakou slanou dobrotu. A to jsou tyhle ty džerky z hub. Já jsem to koupila ve Forkis, jak jsem byla, ale viděla jsme to i různě po e-shopech na internetu. A je to vlastně ze sušený hlívy. Tohle to bylo s příchutí sweet chili a tohle barbecue. A oboje nám to teda moc chutnalo. Konzistencí a vším to bylo fakt věrohodný a i moc dobře dochucený. Vyrazila jsem na nějaký obchůzky, teďka skočím ještě na poštu a udělám nějaký malej nákup potravin a pojedu zase domů. Dneska je kolem nuly. Potkala jsem nějaký úplně zasněžený auto, protože přece my jsme docela blízko k horám, takže podle mě třeba 20 minut jízdy do hor už klidně mohl být sníh. Tak jsem zvědavá, kdy to přijde k nám. Vždycky jednou za rok se nechám losama zlákat na poště. Vzala jsem nám zase s Randou adventní kalendář, protože loni to bylo docela hezky, každý den se něco setřít a myslím, že se nám nakonec těch 250 korun nějak vrátilo. A takový zvyk už možná několik let máme, že vždycky kupuju los pod štědrovečerní talíř. Letos nás bude asi zase 7 jako loni. Takže jsem koupila ještě takhle každému malej los. V potravinách jsem vzala hlavně takový mix ovoce a zeleniny. Žampiony, že bychom si mohli udělat omáčku, datle jsem dlouho neměla, tady nějaký tofu, tempeh, nudle, co jsme včera dodělali, pak vždycky, když mají v akci, tak beru Renděvi tady ty fazole, ty mu moc chutnají, tak někdy jenom třeba na rychlou večeři, žampionech už jsem mluvila a mandlový jogurt, takže já to jdu uklidit. A jdu se rovnou pustit do oběda. Udělám čočkovou polívku. Čočku jsem se tady namočila, i když je to taková ta drobná, která by se ani nemusela, ale říkala jsem se na tu chvilku, než se vrátím. A zeleninu použiju mraženou dneska. A pak tady mám ještě do základu cibuli, česnek a brambory. Ten základ jsem zalila, no ráda bych řekla zeleninovým vývarem, ale byla to voda a předala jsem vrchovatou lžíci tady toho sypkýho vývaru bujonu a teďka už tam jenom přihodím bramburky a scezenou čočku. Ještě možná během vaření přidám nějakou vodu, zase toho bude kotel, ale i když tam jsou brambory a brambory se doporučují nemrazit, tak i tuhle polívku často si dáme krabičku třeba do mrazáku a je úplně dobrá. Asi po půl hodině je hotovo. Myslím si, že už by to v pohodě šlo servírovat takhle. Ale já to mám radši, když je to trošku propojený, takže já teďka dvě nabíračky odeberu, rozmixuju a pak je vrátím. Možná přidám i trošku vody, protože je opravdu hodně hustá.
Tohle to je za mě taková ideální konzistence. Tady jsem trošku udělala nelince, aby jí to chladlo. Nám jdu taky dát do talíře. Byla by super navrch nějaká petrželka nebo něco, ale nic zeleného jsem nekoupila, tak takhle. Tak hlásíme, že nakonec první sníh opravdu dneska podle předpovědi přišel. Asi se to nějak neudrží, ale myslím si, že i na té kameře je vidět, jak padají sněhové vločky. Hrajeme s Nelinkou už po několikátý UNO a to jsem si to tentokrát teda docela dobře rozdala. Tak schválně, slečno, máme tady dneska i publikum zvířecí. Co je? Asi chce hrát s něčím, co má v misce. A venku ten sníh vidět nějak není, takže není to na to, že bychom šli sáníkovat, ale bylo hezký vidět pár těch vloček. A já jsem tady rozkryla pomelo, že ho jdu... Že jdu volou padaru se kouknu na to, tam Megan tak vyvádí, ona někdy takhle štěká i na mouchu, třeba když jí sedí na misce, že se na ní rozčíluje. Tenhle hadr tě rozčílil? Ten tě rozčílil? Takhle moc? Mu to nandej. Nandej mu to, no nandej mu to. Ježíš kotku. Dneska k večeři si uděláme tofíčka, je to vlastně rozmačkaný, ochucený bílý tofu. A já jsem tady dala kurkumu, černou sůl, lahutkový droždí a hořčici a hnedka, jak tady opeču tu cibulku, tak to tam přihodím. Párkrát to trošku podleju, ale ne nějak moc. A to bude vončo, co ty Megy. Takže jdu na to, přidám nějakou zeleninku, nějaký pečivo, pak vám ukážu výsledek. Hotovo, mám teď k tomu ještě papriku, okurku a žitnej chlebík. Měla jsem ho v mrazáku, jenom jsem ho vytáhla a nechala povolit. Myslela jsem, že se z něj udělám topinku, ale je výborný i takhle samotný, tak ho nechám takhle. Myslím si, že první sníh je to, co nás jako jediný vždycky během zimy vyžene ven už před snídaní. Ono to teda možná není vidět, ono je opravdu malinko to a svítí sluníčko, takže za chvilku nebude žádný, ale říkali jsme si, že se to nemůžeme ujít, tak jsme se vyrazili projít. Gaze upon the sky, Christmas on my mind, somewhere from a place up high above. Už jsme doma, já jsem uvařila ovesnou kaši, dáme si ji dneska tady se slaným karamelem. Tady přijdu ještě skořici, hrušku, uděláme kouzlo. Pěkně trapný kouzlo, ale máme plný misky, takhle jsem nám to hezky naservírovala. Dopoledne jsem se stavovala u mojí mamky, vezla jsem jí tam nějaký věci a vzala jsem si od ní brambory a zelí. Dala nám nějaký bodíky na Lego, tak jsem se to rovnou vyzvedla. A Nelinka se tady skládá něco z ledového království Arendia. Už má skoro hotový oběd, takže se těším, co si dneska dáme. Budeme mít dneska žampionovou omáčku, jen jsem včera při nákupu zapomněla, jak se ty žampiony strašně smrsknou, tak to je nějak málo. A rýži, hrášek a tady ještě opečený tempeh. O omáčku jsme se nějak podělili a já jsem si tady přidala ještě trošku kvašený červený řepy, abych to neměla úplně suchý. Dneska ráno jsme si úplně říkali, jak by se nám k tomu čaji hodila nějaká buchta, tak si jdem upít něco, aby jsme měli zítra na snídani, třeba už i dneska na odpoledne. A mám v plánu udělat tuhletu jablečnou buchtu. Je to takový vláčný těsto s oříškama, rozinkama, čokoládou. Vevnitř právě se strouhaným jablíčkem, to na tom už pracuje Nelinka, takže já jdu připravit ostatní ingredience a jdem se do toho pustit. Vypláchnu, kolik tam toho je? Jenom 200? 198. A my 200, 200. Tak já to ještě vypláchnu. Oříšky, jozinky, čokoláda. Merry Christmas, baby. Na večer mám v plánu udělat si jenom humus a zeleninový hranolky, nemám dneska moc hlad. A humus dělám vždycky z cizrny, tahýny pasty, olivového oleje, dávám tam trošku citronový šťávy a syrupu, opravdu jen třeba půl lžičku, ale ono to tam skvěle chutná. Potom, co ještě, římský kmín, sůl, někdy třeba sušený rajčata nebo řepu, ale musím se přiznat, že úplně nejradši mám stejně tenhle ten klasický. Ta konzistence je prostě boží.
Dávám tam i trošku vody, ono by se správně to mělo dělat jenom s tukem, takže dát opravdu hodně, hodně tahýny a oleje. Ale já prostě mi přijde to pak zase už zbytečný, i takhle je to krásně krémový. Takhle vypadá ta dnešní paráda. Přidala jsem tady k tomu ještě trošku nakrájenýho tofu. Na snídani jsme si dneska dali tu buchtu, co jsme pekli včera. Já jsem se pustila do uklízení mojí skříně s oblečením. Konkrétně jsem to potřebovala trošku jako předělat, ty letní věci uklidit a ty zimní dát ven. Zjistila jsem, že nemám na zimu co na sebe, takže s tím se bude muset něco udělat. Ale teď už se jdu pustit do oběda, tak vám ukážu, co dneska budeme mít. Sojový kostky se zelím a s ňokama. Doufám, že zbydou, dala bych si to ještě s dušeným špenátem. A říkala jsem si, že vám řeknu, jak jsem ty sojový kostky zatím připravila. Uvařila jsem je v zeleninovém bujonu, potom nechala vychladnout a pořádně z nich vymačkala vodu, ideálně dvakrát, ať jsou opravdu co nejvíc suchý. Teďka je tady vysyp na plech, dám trošku oleje, čím víc, tak tím je to samozřejmě chutnější, ale třeba smažit na pánvice mi to přijde vždycky zbytečný. A kořeně tady mám ve skleničce od grilovacího, ale je to takový to od Zonentoru na kuře. To pořádně promíchám, když tak ještě přidám koření a hodím to do trouby. Asi to dám na 200 a uvidím na jak dlouho, určitě to během toho budu míchat, aby to bylo hezky opečený ze všech stran. Pekla jsem ho na horký vzduch na 200, skoro 3/4 hodiny. Už po půl hodině bylo dobrý, ale nechala jsem ho tam ještě trošku díl. Tady je jenom podušený zelí, co jsme měli od mamky ze zeláku a trošku jsem ho osladila čekankovým syrupem, že bylo hodně kyselý a tady ty uvařený noky. Dneska odpoledne jsme s Nelinkou doma sami, tak máme v plánu nějaké věci tvořit a chtěla bych se jí věnovat plně, takže odkládám mobil, foťák a jdeme spolu něco vymýšlet. Doufám, že se máte krásně. V tuhle chvíli už, jestli počítám správně, tak je po první adventní neděli nebo opřed. Záleží, jak stihnu rychle tenhle vlog, se třeba, jestli vyjde ve čtvrtek nebo v pondělí. Tak či tak, doufám, že si blížící advent užijete a budu se na vás zase moc těšit příště u nového videa. Mějte se krásně. Ahoj. Should old acquaintance be forgot?